No a ústě pomůžu? Ústě pomůžu? Tak. Zkusíme to ještě, jo. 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 Jsi takový malý loupětník, šikovnej. Jo. Jo. A máme dlouhý dech. Jo. No. Ta voda nic moc, víš? Jo, vodička nic moc. Jo, tak jak to je? To dělám schválně, víš? Jestli třeba mi něco nedáte, tak já si půjčím ten klímek, že? Jo. No, teď dáme nahoru. Jo. Tak, a poštáme. Patriku, a šup. Krásná kukačka na mamku a na tačku. Tak. A to je úplně jedno. Úplně. Úplně.